You understand? This is why everything is created. In the way you think things, in what you believe. Tady odtud vychází veškeré stvoření. Všechno je stvořené z tohohle místa. Jak ty přemýšlíš? It's so wonderful you thought of a job. A je naprosto boží, že ty nemáš žádnou práci. And then you have time to explore. Máš čas, abys právě tohle prozkoumal. So this is your job now. A tohle je tvoje práce. This is what life has arranged for you. Tohle je co život má pro tebe, aby si přichystal. So if you take life as a bus. Takže když ty vezmeš, že život je jako autobus. Then you are in this situation because you need it. You need it. Tak ty seš tady, když ty vezmeš život, jakože život je šéf. And you'll be grateful. Tak ty jsi tady v té situaci, protože to potřebuješ. A budeš za to vděčná. And you'll be grateful, you see? If you take you as a boss, you are failure. Ale ve chvíli, kdy ty vezmeš, že šéf seš ty, tak jsi selhal. And you'll whip yourself every night before you go to bed. A budeš si prostě nadávat každý večer, než budeš spát. Well, okay. I think I get that, and I think I fluctuate. So. Já jsem to nějak pobrala. Já si myslím, že tak jako různě se mi to mění. Yeah, and you fluctuate because you are not watching your thinking. A to by se to mění, protože ty vlastně si nedáváš pozor, jak přemýšlíš. See, if you watch your thoughts and you ask this thought too, then you will come to stability, to a stable place in yourself, of truth. Tedy by si pozorovala ty své myšlenky a trošku o nich pochybovala a hledala, jestli jsou pravda, tak by si se dostala do takové pozice, kde všechno je mnohem stabilnější.